Jak se jmenují tvoji spoluhráči? Moji spoluhráči, začneme, já nejsem zlej v podstatě. Tamhle to je Jenny, ten člověk s tím prasetem ožralým na tričku. To je Jenny Bubeník. Šnek, nejpopulárnější postavička z naší kapely. Ten pán pijící pivo je Vička. A kytarista, zázračný kytarista Šuby. Já jsem Berun, Křiklón. A asi to je všechno o naší kapele, VAR, Liberec. Ještě něco? No, asi nic, asi všechno dobrý. Já taky doufám, že se tady všichni bezvadně pobavíme, nebudem dlouho kecat a půjdeme na to! První věc naše! Vy tady do odposlechu! Pravíte to, zdrženíčko malý. Z pohledu zvukaře leváka, kytary a odposlechu, jestli by šla čtyři. Trošičku malinko dolů. Ještě trošičku. Takže první věc! Ano, stává se to občas. Bohužel, sebevražda! Yeah.
suché zásilí teď vidím. Proti vizím!
slib bude. Mnoho lidí si tu pije, protože jsme se na to vynafutili. Jen my jsme na to zvyklí právě. Satanu vtíž, neboli ďáblu v jazy. Oh!
Yeah.